Takže čau lidi, jsem tu společně s Kryďákem a dneska jsme s challengem Chubby Bunny. Neměli marshmallowny, tak máme kačenky. Jo, kačenky. Ano, a jdeme se na to, no. Jo. Každý má jeden pušvík. To smrdí. Jo. Oh! Já jednou chutnám, jo? Ne, nesmí. Co je to? Tutti frutti a vanilka. Tutti frutti, banány. Tak kdo začíná? No, tak já no. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Je obrovský. Ne, Chubby Bunny. Nejsme jak Mirasas, který tam má malý. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Už mám však. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Já jich měl 8. Ne, 14 jsem jich neměl, já jich měl. Ty jsi jich měl 9. Ne, já jich měl 7 a ty 9. Ne, měl asi o 3 víc. O 2. Fuj. Protože jsem tam začal spát. Když jsi začal zvedat žaludek. Mě to úplně vlezlo krko. Takže asi tohle je konec. Padla mi koloběžka. No. Takže bude to asi na obou kanálech. jo, takže my budeme rádi, když se na to kouknete na to video, dáte palec nahoru. Určitě Palec nedávejte palec dolů. Určitě ne. Palec dolů. A určitě na můj i na Silvera kanál dejte odběr. Takže čau. Čus lidi.